nabízeného zboží v kolínském Kauflandu. Ten totiž několikrát navštívila potravinářská inspekce a s úsměvem rozhodně neodcházela. Kaufland si vysloužil pokutu nebo pokárání. A jak to dopadlo dnes, teď uvidíte. Myší bobky, plesnivé nektarinky nebo nahnilé brambory. Tak tohle má kolínský Kaufland na účtence od inspekce z dřívěška. Tak se pojďme podívat, co nabízejí dneska. Kolín sice v pěkný rovně stojí, ale trošku tady mají na šikmý ploše zeleninu. Co to je? Plesnivý, co? Pěkně. Tak já si to s dovolením hned vezmu. To teče úplně. To teče, přímo teče. Tak mi to ráda přinecháte asi, co? No, to mám ráda nechal, to určitě. Takže. Tohle tak, to tak mi to sem hoďte. Díky. A tady teda nepracuju, jo. Já jim to pak sečtu. Jako takhle, jo. Jo, díky. Díky, že mi pomáhat. To je... Koukám, no. My jsme vás zahlídli na kamerách. Jo, a vy jste kdo teda? My jsme Janka. A co po mně chcete? Abyste opustil. Aby jsme, prosím? No, víme, že natáčíte vás, zaprvé znám. No. Z televize. Já vás neznám. Tady se natáčet nic nebude. Nebude. Nesmí natáčet. A kde to je napsaný? My tady podáváme dobrý zboží. Dobrý zboží, to si asi myslíte jenom vy. Dobře, že jste tady. Tak. Děkujeme. Můžeme pokračovat v nákupu? Děkujeme. Pojďme se podívat na ty banány. Ne, s tou kamerou opustíte tady tyhle prostory. A kde je ta kamera? Tady máte přesně, chcete vidět? No to bych vám nedoporučoval, abyste chcete na to vidět? Sahal. Chcete vidět? To bych vám nedoporučoval, abyste na to sahal. Můžeme pokračovat v poklidném nákupu? Ne, tady nebudete natáčet. Jako je děláte dobře, s váma schvalujeme. Ještě s tou kamerou, prosím vás. Prosím vás, nešahajte na tu kameru. Nebudete na to šahat. Počkat, nech. Kde máte napsáno, že tady nemůžeme natáčet? Tak co jste našel, pane? Snílí banány, abychom se vrátili k našemu nákupu. Tak myslím, že s tímhletím by je poslala do háje i opička, nechtěla by to jíst. A očividně nejsme jediní, s kým má ochránka Kauflandu problém. To je do mě volající tohle stace sviňárna. Počkej, počkej. Jako víte, co, že nás vyhazuje z obchodu? Jako tady ochránka přijde za lidma a vy a opuste Kauflandě, jde si nakupa někam jinam. To je jednání tohle? To je jednání? Tak se chová ochránka k zákazníkovi, takhle? Tak si běžte tu zeleninu kupa někam jinam. A tohle by si smíte dovolit jako k zákazníkovi? To si teda dovolit nesmíte? Co si myslíte, že jste policaj nebo co? Vy jste takhle malinký tady, takhle malinký. Aby mi tady vykládal, ať se jdu nakupovat někam jinam. Aby vyhazoval zákazník, tak to teda ne jako. Nezlobte se na mě, ale tohle to si jako dovolit nesmí. Trošku vzrušo. Takže nahnělá rajčata také nesklamali. Unavené polostvrkové papriky za 69 korun, nekupte to. Plesnivá. Plesnivá. Pro změnu nahnělá, to je tak schnilá, že to vidíte na pohled, na omak. To ještě chvíli budu mačkat a bouchne to tady. Tak tady nám to už klíčí, ta cibule. My tady za chvíli vypěstovali novou. Tak to, že mrkvička má být červená a ne plesnivá, schnilá, hnědá a černá, snad ví i batole. Tohle bych ani králíkovi nedal. A jen tak namátkou jsem tady objevil schnilý salát. Tak rychle za panem vedoucím, než dostaneme do čuní. To víno, to jsem tady objevil hned, jak jsem vešel, jo. Rozmačkaný víno, nahnilý v rozkladu. To myslím, že ani v akci bych lidem nenabízel. Souhlasím na to, podíváme se na to se zaměstnancema. A myslím, že velkou práci nedá ani probrat ty nahnilý banány. Děkuju za upozornění. My natáčíme ve veřejném zájmu, což je v zájmu ochrany obyvatel. Protože sám možná dobře víte, že ty spory plísní se můžou šířit celými těmi regály. A je to pak časovaná bomba. Tak jo, tak děkujeme za návštěvu a věříme, že příště ta návštěva bude příjemnější. Naschledanou. Popravdě řečeno jsem rád, že to tady máme za sebou. Tak a potravinový inspektor Ladislav Hruška je teď s námi ve studiu. Dobrý večer. Láďo, ty už si obešel desítky obchodů. Jak bys popsal tu dnešní inspekci v Kolíně? Jaký z toho máš pocit?
Tak popravdě řečeno, nevím, zpamatovávám se z toho až do teďka. Trochu mi ta návštěva nekoresponduje s heslem Kauflandu, které zní, cituji, vychutnej si dokonalý servis v Kauflandu. Shodou okolností se Kaufland pyšní i titulem Dobrá značka 2013, to je na okraj. Já jsem osobně zvědavý, kam to půjde dál, protože samozřejmě ty naše návštěvy v obchodech gradují. Vedení společnosti se samozřejmě nelíbí, že tam natáčíme a pak to samozřejmě ukazujeme vám, divákům televize Nova. Moc dobře jsou si vědomi, že tady o žádnou pozitivní reklamu rozhodně nejde. Říkali jsme, že na kolínský Kaufland se zaměřila inspekce už dříve. Láďo, jak to dopadlo? Tak právě kolínský Kaufland musí zaplatit 150 tisícovou pokutu za několik let staré prohřešky. Léta se vedení společnosti této pokutě bránilo. Jak? To se teď podívejte v reportáži. Špatně zpracovaný med a až 95% plesnivých nebo snilých nektarinek a brambor. Přesně za to inspektoři uložili Kauflandu 150 tisícovou pokutu. O její platnosti teď rozhodl nejvyšší správní soud. Obhajoba řetězce byla nesmyslná. Kaufland se hájil tím, že po něm nikdo nemůže požadovat, aby zkontroloval všechno, co chce prodat zákazníkům. Argumentace společnosti je třeba označit za zcela irelevantní. Je to vzkaz řetězce svým zákazníkům, že prostě narazí na nekvalitní potraviny? Odpověď jsme nedostali. Rozsudek nejvyššího správního soudu nám dosud nebyl doručen. Vzhledem k tomu, že neznáme detaily, nelze se k případu vyjádřit. A pokuta kolínskému Kauflandu není jediný prohřešek řetězce, který od roku 2006 řešila potravinářská inspekce. Kromě toho Kauflandu zakázala prodávat přes 2000 šarží různých výrobků. A tím ve výčtu problémů nekončíme. Od roku 2006 zahájila státní zemědělská a potravinářská inspekce se společností Kaufland celkem 501 správních řízení. Jen za poslední rok si tak Kaufland od inspektorů vykoledoval pokuty za téměř 1 700 000 korun. Klára Brunclíková, televize Nova. Sledujte dál televize.